Včera jsem málem zapomněla dát uložit. Já jsem se normálně úplně jsem... Pojď, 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 díky, tam budeš. To trasy. Já kdyby tam nebyla, kdyby to neměla uložit. Ano, jak máš fotku. A znovu. Jak máš fotku, jak bys tam nebyla, no. Ale to byla dýka normálně. A kroku jsem měla do... Ale já jsem neměla těch 50 tisíc. Tam budu? Já jsem měla 50 tisíc. Už jenom pytel, pojď. Val. No, ta to proti to je. Ale tam byla vyšší, nebyla? Tam byla zase ještě vyšší, člověče. Dneska to nebude pravda. To nedám. Tam jí a to potom... Já mám aj, jako, já cítím, že nemám ruce, jako. Ne, musíš tam dát nohu. Nohu, patu tam musíš hodit. Ještě kousek. Jak říkáš? Výborně. Co slovo to perlo, že? Jestli má pomoct, naše holky už ty slova slyšeli. Takže... Ještě dneska budou lítat chlupata, děcka. Pěkně, Pája. Ne. Pěkně. Na poprvé, jako Pája. Wow. Ne. Výborně. Já jsem se nedívala. Na tření tam šla. Tím nohu. Krásně. Takový vlahý jarní den. Škoda, že to nemám učinit. Já cítím, že prostě jako... Nechci si umřít. A to je to? Dneska drsní. Mně se to kecá, ty jo? Bacha, některý jsou měkký. A já jsem těžká. Nejlepší je, že si myslíš, že po včerejšku už nemůžeš. A stejně můžeš. A stejně můžeš a musíš. Bacha, tam je kameň. Já jsem na něho blběla. Prošlápla, au. Kamenušky platí. Teď. Aha. To mě se potřebuje rozběhnout, takže já počkám. Já si myslím, že asi bylo. Tam máme. A není tam nějaký trůhelníček pro ženy? Tak kdo dál? Aňa? Musíš tam dát nohu. Ale minula jsem na to jako vyskočila. Pokrej se a pojď. Já na to nejdu. No, pojď, to je ono. No, už tam skoro byla. Já tam musím dát nahoru. Ještě někde. Ještě já nejde. A tady jak? Jakože koupneš do toho zase? No normálně jo, no, ale nevím, jestli dá. Takže ještě další. To byl ale pomalý rozběh, Pájo. To by mě kloužil, asi jich napadne, to nekloužilo. My jsme mrtví z toho včerejška a to je zásadní... Ale takhle to bude na tom bístu, budeš ještě víc unavená. No, ale tam budeme umít tebe, která je přehodíš. To je přesně ta poslední překážka, co jsem nedala. A bez tebe bych tam zůstala. No. 2 metry třetí len bych ležela. Pavli, ty jsi dobrá. No, ty z toho měla ty poslední 4 kiláky plné zuby. No. Ty vole, děcka, ne. Pojď, zaber. Pojď. Břicho. Však už tam byla. Já, ne, nebyla jsem tam dobře. Bolela mě strašně. Jo.
Tak Hani, pojď to zkusit. Jednou. No, nevyšťavujte se. Já si teda... Ale já musím jít z místa. Jo. Tak ty se tam dotáhneš rukama. Ještě jsem taky dám. Ne? Čem je problém, Jitky? Já počkej, to jako mě dostane. Ano. Ne, je to kůže jako prase. Mám teďka vůbec. Vůbec. A to ta šplha, to se dělá, ale ty zase to říkala. To je tak. Takový jakýsi... Ani jakože já si nemáš ty adrenaliny, že to je na začátku. Dobře, Ani. Že to nevidíš a že to provedeš. To vystačí. Nepouští se to. Co? Víš, to neuděláš. Jenom ať víš, jestli to je lepší, že to, co dělala Luně, mi přijde smysluplnější. Musíš být zabrat břichem, ale jinak super. Je tady, jak se ti rozjedou nohy, někdo to neudrží právě. Ne, jednu tam, jednu tam. Nevíš, jak máš, ale ty obě dvě nohy. Obě nohy na jednou. Obě nohy na jednou. Ne. Tak to ne? Není můj, ne. Uh-huh. Ne. Proto si to zkuste. Ne. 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 Tak chyť se toho druhého a přehoď obě nohy na jednou. Ne, já si omdlím. Já se bojím. To musíš podlézt, nebo? To je asi jedno, jak, že? Vlastně minule byly ty dvě od sebou, že? To jsi se zapatlal. Zkušená technika. No, no, drmelec se mě úplně nechtěl. Tohle úplně nedrží. To drmelec, nevím, taky ne. Až tady proběhne ještě pár lidí do odpoledne, tak to bude úplně rozblácené. Tady už se to utrhlo, no. Vidíš, ty vám to bude tady doběhne. Není tam ani lano, to jako, já vůbec nedám. Je to ne. A to přes. Přes. Tak. Musíš tam tu patu dostat, Klárka, teď. No. Noha máš. Tam je to moc. Tam je to jako vysypáč, teď nebudu skákat. Ne. Protože pak řeší, že nemáme klíče. No. Tam ti chytá, to mě chytá si mě, jo? Byla jsi tam byla zůstka, no, tak aby... Já totiž, já bych se nerada zranila kvůli nic, to je strašně těžké. Není, že jich viděla, jsem byla zůstka. Lení, jak to mám nějak jako... Musíš tam dostat tu patu nahoru a pak se přitáhnout. Švihnout nohu nahoru. Je, moje termuska. Vláčíš s batohem. A no tak, to je ono, super. Bezvá. Ne, nebylo, jenom tady ta termuska. Ne, v pohodě, já jakože, že skvělý. Ho nechám vláčet. Pojď, Marky.
Taky ne. No tak zkoušej. No, tak, to je ono. Zaber. Jo, a je to. Hurá! Marky! Bez rozběhu. Dobrý. Počkej, a teď sluzu jak? A musíš se spustit. Hoď tam nohu a spust si ju. Kafe můžu nabídnout? Dneska se budu sapor. Jo, za to se mám chytit jako? Ne, dobře přijdu. Spíš tak, no, prstama. No ne. Jo, o. Ale jednu nohu si dej, no jo, když to bude. No to... No, to asi ne. Ne, dej si jednu nohu a druhou na hlavu. A tady je nejde burč. V zimě není voda. Na zimě není, ale když na jaře sníží, tak bude jaře, protože to už není zimě. Já se nebudu, že jsou dvě dýrky, ne? Mami, ukáž mi to tak.